Perseus. To jsem já. Mhm, po něm jsi pojmenovaný. Protože to byl hrdina? Protože byl statečný a laskavý. Navzdory všem protivenstvím se mu podařilo dojít šťastného konce. Jsem zvyklý na to, že mi svět připadá divně. Je to jako skládanka, kde je půlka špatných dílků. Ale pak se něco změnilo. Percy, jste výjimečný. Až budete připraven na to, co pro vás bohové mají, řeknou vám to. Percy, ty příběhy, co jsem ti vyprávěla o řeckých bozích, hrdinech a netvorech, nelhaly. Tohle je kravina. Ty jsi polokrevný a pro polokrevné není ve světě bezpečno. Všechno byla příprava na to, co tě teprve čeká. Držte se. Percy Jacksone, tvůj otec potřebuje tvou pomoc. Dýův blesk byl ukraden. Pokud ho nepřineseš zpět, vypukne válka. To je tvůj úkol. Vím, že to zní děsivě. Ale nebudeš sám. Na výpravu se vždycky vydávají tři. Polobozy prostě zpracovávají realitu jinak. Zjistíme, v čem vynikáš. Nemám to zkusit znovu? Ne! Ne! Ani tady pro mě není místo. Nechápeš, co se od tebe čeká, že ne? Na tuhle výpravu nás vyslali bohové. Myslel jsi, že to bude hračka? Polobozy, vítám vás. Mami, nenechám tě tu. Perse, drž se pevně. Vzdoruj bouři. Možná ani nebudu potřebovat meč. Budu potřebovat meč.